Ztratila. A nemůj. Tak mluv, Evi. Co táta? Je nušnej? Jo, proč? Řekni mi to. Ne. A ty říkáš, že jsi nušná holka? Jo. A proč? No, táta nechce. Táta tě nechce? Ne. Ale chce tě. Nechce. A koho miluješ? No, tak. Tak Áju. Áju miluješ? A Káju. A Káju, jo. A ještě koho miluješ? Verču. Verču? Jo. Jo. Ale Verča tě nebude chtít, když budeš zlobit. Cože? Ty nebudeš zlobit? Ne. Aha. No proč nespinkáš? Ale už je hodně hodin. 9 teprve, mami. No to už je dost. Pro mě je dost jenom 12. Nechceš, abych tě kamerovala? Ne. Tak mám kamerovat Áju. Ne. Ahoj Ájo. Ty vypadáš teda. Ty máš teda ránu. Počkat. Pojď sem, já s tebou chci mluvit. Kolik tě je? 7. No. A zlobíš? Žobím. A mluv normálně. Zlobím. Koho miluješ? Verču, tebe. Sáru. Tátu, babičku Áďu, Adrianu, tetu Moniku, Leju, Stefana, Maroše, Kterýho? Velkýho. Jo. Teď na tebe furt dělá ksichty. No a co? No proč ho máš rád? Protože My se dočkáme po odpovědi, veď, protože... A proč miluješ Moniku? Jakou? No, nedělej s těma rukama. Jakou? No Moniku ne. Demeterovou. No. Protože je hezká. Aha, hodně hezká. Hmm. Fakt jo. Jo. A co je na ní hezkýho? Má hezký vlasy. No. Ještě má není tlustá a má hezký oči. A máš rád babičku? Jo. A proč? No asi protože je tlustá. Ne. Tak proč? Protože mi někdy dá penízky, je hodná. No. A to, jak se to říká, A měla bys hubnout. nemusela by. Veď. Má to dobrý. Jo, Je kočka. jo, Ale teď si řekl, že Monika se ti líbí, protože je hubená. já vím, Jo, a babička nemusí, veď. Nedělej to s těma rukama. nemusí. No a počkej, ještě se k něčemu dostaneme. Takže takhle všechny máš rád, jo. A řekni mi, koho nemáš rád. Ne, jako z čeho? No tak jako z lidí. Jako z kamarádu a takhle. No. Tak za prvý Nikolase, za druhý toho Romana, No. ale jinýho z hoteláku. No. No, ty než se vymáčkne. To je hrozný s tebou. A nehejbej se, když mluvíš. To je vošklivý. No. Nemám rád tady to, jak se jmenuje takový ten, A co Evičku naši máš rád? jako, co dělá tady v hospodě. No. Mám. Jo. No. A ko ještě? Koho mám rád?
tetu Áju, Jo. strejdu Péťu. Fakt jo. No, Ty jo, do čubrním. A co takhle skážeš do Belgie, holkám? jaký? A co Monika Gáborová? To se mi taky líbí. Jo. A co je na ní hezkýho? Blondětý vlasy, No. je hubená. Má figuru, viď? Mm. Má pěknou figuru. Já. A co Áďa? Áďa, ta vždycky dělala se mnou videa, No. natáčela se mnou a mám jí rád. Jo. Posíláš jí srdíčko, jo? Ne. Tak nám ještě zatrsej trošku, jakože... Tí. A co ty zuby jako králík? Já nevím, rovnátka potřebuju. Dobrý, tak řekni, mějte se lidičky. Ahoj. Posílám vám vzkazy. To je všechno? Jo, Čau. ahoj.